Takže natáčíme, všichni vás zdravím, konečně se dostáváme k videu, kde budu zmiňovat informaci, proč jsem přešel z Apple Watch 5 na Garminy. Prostřednictvím Instagramu dostávám opravdu hodně dotazů na toto téma a já vám teda řeknu, proč jsem se tak rozhodl a jestli jsem udělal dobře nebo ne. Ale nejprve, než o tom začnu mluvit, tak bych vám chtěl ukázat takovou skrytou reklamu, které jste si zajistě ještě nevšimli, a to je difuzér z Brain Marketu a yerba z Brain Marketu. Napiju se. Tak, myslím si, že teď mám energie na rozdávání a můžu pokračovat v mluvení. Takže já jsem si tady udělal pár takových poznámek, o čem chci mluvit. Úplně nejprve bych chtěl říci, že jsem začínal se sportovními hodinkami Suunto Unbeat 3 Peak. A byly to hodinky, které jsem si nemohl tou dobou samozřejmě vynachválit. Měly dlouhou výdrž baterie, čitelnost displeje na slunci byla perfektní, monitorovaly téměř vše, co jsem potřeboval. A jediná taková velká nebo větší nevýhoda byla ta, že chybělo měření zápěstí, to znamená opravdu pro to, abych mohl monitorovat tepovou frekvenci, tak jsem potřeboval hrudní pás. A to byl ten hlavní důvod, proč jsem přešel z těch hodinek Suunto na Apple Watch 5. Takže první důvod byl ten, že jsem si chtěl monitorovat tu tepovou frekvenci prostřednictvím měření ze zápěstí a samozřejmě možná to i střídat s hrudním pásem. A druhý důvod byl ten, že mám docela dost produktů od Apple a chtěl jsem vědět, nebo chtěl jsem vyzkoušet to spojení těch hodinek, sluchátek a mobilu při těch sportovních, venkovních sportovních aktivitách. Což se mi osvědčilo, bylo to perfektní, když už jsme tady u této problematiku, tady tohoto. Co bylo úplně nejlepší na těch Apple Watchkách, když jsem je teda poprvé nasadil na ruku? Byla to váha. De facto jsem nevěděl, že nějaké hodinky na ruce mám. Bylo opravdu malé, lehké a sportovalo se s nimi jedna radost. Další důležitá věc byla přesnost měření ze zápěstí. Já jsem měl z toho trošičku obavy, protože jsem měl nějaké sportovní náramky a podobně a tu tepovou frekvenci měly říct velice, velice špatně v porovnání s hodinkami Suunto a hrudním pásem. Tak jsem měl strach, že by to mohlo dopadnout podobně, ale po přečtení a zhlédnutí nějakých recenzí na internetu jsem nějak usoudil, že ty Apple Watchky by měly být úplně někde jinde, se týče toho měření ze zápěstí a to se mi také potvrdilo při nošení a při sportování. Ta přesnost měření byla perfektní. De facto by se dalo říci, že byla srovnatelná s tím hrudním pásem od Suunto, což jsem byl opravdu velice příjemně překvapený. Takže byly lehké, měřily přesně tepovku z zápěstí. Za celou dobu používání Apple Watch jsem nepotřeboval k ním připojit hrudní pás. Jediný problém byl, že někdy to měření vypadávalo v případě mrazu a studeného počasí, ať už na kole nebo na horách, kdy prokrvení samozřejmě toho zápěstí bylo trošičku horší, byly tam i nižší teploty a čas od času se stalo, že ta tepová frekvence a to monitorování vypadávalo. Jediná věc, která mě tak nějak vadila, byla navigace a byla mapa v hodinkách. Ale dostudoval jsem, zjišťoval jsem, jestli neexistují nějaké aplikace právě na ty Apple Watchky a narazil jsem na Workout Doors. Je to aplikace, kde si můžete nastavit téměř všechny metriky, které chcete sledovat v průběhu té aktivity a která má také nějaký mapový podklad a opravdu jsou tam asi všechny možné cestičky, které v České republice i v zahraničí existují. Takže si můžete nastavit navigaci, můžete sledovat mapu a můžete sledovat na jednom displeji jakékoliv metriky chcete, protože si ji tam můžete nastavit opravdu hodně, což v nativní aplikaci nebylo možné, byly tam například v běhu na horách pouze možné jenom nějaké 4 obrazovky a já pro své statistiky a pro své monitorování výkonu jsem chtěl trošičku něco více a právě díky té aplikaci Workout Doors jsem si to mohl nastavit. Já vám potom dám i do poznámek, ať se můžete na ně podívat, případně si ji stáhnout. Další ještě takovou aplikaci, když jsme u těch aplikací, kterou jsem si stáhl navíc, byla aplikace Sleep Plus. Teď si nejsem úplně jistý tím názvem, ale byla to aplikace, kterou jsem používal pro monitorování spánku. To bylo taky perfektní, neviděl jsem tam žádné velké problémy.
A jediný velký problém v rámci monitorování toho spánku byl ten, že, a to naráží mi na ten hlavní problém Apple Watchek, i jeden z důvodů, proč jsem přešel na ty Garminy, byla výdrž baterie. Protože ta výdrž baterie je opravdu jeden den. V případě nějakých sportovních aktivit mi Apple Watchky vydržely celou túru, de facto k něj 10-hodinovou, a měli i ještě nějaké to procento navíc. Ale nutno podotknout, že jsem ty Apple Watchky používal v režimu letadlo a tím pádem jsem šetřil tu baterii. Takže jednodenní výdrž baterie s tím, že pokud chcete monitorovat spánek prostřednictvím aplikace, nebo i prostřednictvím možná i nativní aplikace od Apple Watch, musíte si je před spaním nabít, poté se probudíte a musíte si je zase nabít znovu, abyste mohli nebo s hodinkami zvládli celý den, pokud máte například nějakou aktivitu a jdete například na hory nebo někde. V případě, že používáte jenom jako chytré hodinky a nebo využíváte GPSku nebo posloucháte hudbu, netelefonujete s nimi, tak samozřejmě ta výdrž se asi prodlouží. Ale v mém případě to bylo, když jsem chtěl monitorovat spánek, nabít před spaním. Spal jsem s nimi, monitoroval jsem spánek, ráno jsem se probudil, zase jsem je dal na nabíječku a vydržel jsem s nimi celý den a zase se nemusel nabíjet. Takže to byla věc, která mě neúplně bavila. A další taková negativní stránka tady toho, negativní stránku jsem spatřoval v čitelnosti displeje na slunci, která nebyla úplně ideální. Navíc, abych náhodou nezmáčkal nějaké tlačítko v průběhu aktivity, tak jsem si je zamykal a to odemknutí točení kolečka, neříkám, že to je nic, že to je něco těžkého a hrozného a zdržujícího, ale přeci jenom, jak budu potom zmiňovat, tak ty Garminy jsou tady v tomto uživatelsky přívětivější. Takže to je to asi nejdůležitější, co bych řekl o těch Apple Watch, jak už jsem zmiňoval, výdrž baterie, přesnost GPS, teď si nejsem úplně jistý, jestli jsem to zmínil, ale musím teda říci, že Apple Watchky měly nebo mají velice dobrou přesnost GPS, v porovnání například s hodinkami Suunto, kdy já jsem jednou si tady vyzkoušel 5-kilometrový okruh, který často běhám, a rozdíl byl asi 500 metrů, přičemž když jsem se potom podíval detailněji na mapu, tak Apple Watchky kopírovaly tu trasu a tu stezku a Suunto tam měly takové větší odchylky, menší větší odchylky, které nakonec udělaly 500 metrů na 5 kilometrech. Takže přesnost GPS u Apple Watch byla perfektní, jak už jsem říkal, měření ze zápěstí perfektní, krom teda mrazivých počasí nebo mrazivého počasí. A jediná nevýhoda byla teda čitelnost na displeji a výdrž baterie. A s aplikací Work Outdoors to byly perfektní sportovní hodinky. Takže myslím si, že jste mohli asi pochopit, že i díky výdrži baterie, i díky tomu, že jsem musel zapínat nějakou další aplikaci, to byla ta Work Outdoors, i díky tomu, že té uživatelské nějaké přívětivosti nebo té jednoduchosti v případě nějakých outdoorových aktivit byly malinko složitější, co se týče zhasínání displeje, odemykání displeje a podobně, tak i z těchto důvodů jsem přešel na Garminy. Dále jsem viděl, že ty Garminy obsahují strašně hodně dalších informací a dalších metrik, které můžete díky tomu sportovnímu nebo prostřednictvím sportovního výkonu, prostřednictvím toho měření zkoumat. Takže proto jsem i přešel na ty hodinky Garmin. Dalším benefitem velkým výrazným byla výdrž baterie, kdy já teď jsem schopen vydržet celý týden s baterkou bez nabíjení a stihnu etapu na kole, stihnu další výběh na horách a stihnu každodenní fitness centrum, případně nějaké ježdění na trenažeru. A samozřejmě také monitorování spánku, protože nemusím nabíjet, tak je používám i, respektive nesundávám z ruky, dalo by se říci. Takže ta výdrž baterie je perfektní. Čitelnost displeje na sluníčku je perfektní. Uživatelská přívětivost, kdy vlastně kdykoliv si můžu v průběhu té aktivity jednoduše jedním tlačítkem stopnout, spustit. Za celou dobu se mi ještě nestalo, že by se mi aktivita zrušila nebo nějakým způsobem vypla, tak to je na tom úplně perfektní. Nastavení samozřejmě toho displeje, nastavení jednotlivých obrazovek, další úžasná věc, kdy opravdu tam vidíte všechno možné a všechno, co potřebujete. Perfektní je také navigace, která u nativní
aplikace u Apple Watche chybí, ale například u toho Workout Doors se dá nahrát mapa a dá se tam spustit navigace a podívat se, kde na té mapě přímo jste. Garminy, já jsem si vybral model Garmin 6 Pro, takže mám to, ten mapový podklad přímo v těch hodinkách. A musím říct, že ta navigace je úplně úžasná a perfektní. Už jsem si ji pouštěl na horách, při běhání a také na kole. A musím říct, že tam prostě vidíte úplně všechno, na co si vzpomenete. Takže kolik vám zbývá do cíle, kolik kopců zbývá do cíle, jaké převýšení toho aktuálního kopce, to jsem čuměl, že jsem si stoupal takový mini, asi 150 metrový kopeček, se týče převýšení, a ukázalo mi to na těch hodinkách, stoupání páté ze šesti, 150 metrů do cíle, chybí 50 metrů převýšení, tolik a tolik vzdálenosti a tak dále, tak dále. Takže to bylo na tom úplně perfektní a já jsem posedl tady těmi statistikami a tím zkoumáním těch všech možných metrik a to bylo na tom úplně, úplně skvělé. Z čeho jsem ale nebyl úplně tak nadšený, byla nebo je přesnost měření tepové frekvence ze zápěstí. Musím teda říct, že Apple Watchky jsou přesnější z mých vlastních zkušeností, protože co se týče například silového tréninku, tak tyto hodinky nestíhají a zaznamenávají změny tepové frekvence pozdě. Dojedu sérii dřepů a asi o půl minutě se mi zvýší třeba ta tepovka na těch 130-150, přičemž zůstává třeba celou dobu na 80. U Apple Watchek to bylo přesné. Opravdu jsem dojel sérii, respektive v průběhu série jsem viděl, že se mi tepová frekvence na těch hodinkách zvyšuje a i v průběhu outdoorových aktivit, kdy jsem ještě neměl, kdy mi ještě nepřišel hrudní pás od Garminu, tak jsem viděl, že tam ty rozdíly jsou oproti Apple Watch a věděl jsem, že tím, že jsem běhal ty stejné trasy nebo podobné trasy s těma suntama, s pásem, že to měření těch Garminů z toho zápěstí není ani venku těch outdoorových vytrvalostních aktivit tak přesné. Byly tam čas od času nějaké výraznější výkyvy a myslím si, že ta přesnost není tak dobrá. Ale poté, co mi přišel hrudní pás, musím říct si, že ty hodinky jsou pro sportovní aktivity úplně perfektní. Přesnost měření samozřejmě s hrudním pásem je úplně někde jinde, takže tam nevidím vůbec žádný problém. Navíc jsem si pořídil hrudní pás Pro, takže já můžu sledovat došlápnutí, jestli přetěžuju, nepřetěžuju jednu či druhou stranu, oscilaci, náklon, tepovou frekvenci, všechno možné prostě, na co si vzpomenete skoro. Takže, jak říkám, já jsem naprosto spokojený teď, asi bych se nevracel k Apple Watchkám a na závěr vám teda zhrnu pro a proti. Takže pro Garminy hovoří uživatelská přívětivost a to, že jsou opravdu dle mého vytvořeny pro sportovce. Velice jsem si oblíbil tlačítka, vrátil jsem se jako kdyby zase zpátky v čase, takže nemám dotykový displej, ale tlačítka, ale pro ty sportovní aktivity je to prostě úžasné. Když máte spocenou ruku, jste zmrzlí nebo máte rukavice, tak vždycky jste schopni hodinky ovládat. Čitelnost displeje na slunci je perfektní, nikdy se mi nestalo, že bych třeba něco neviděl nebo nepřečetl a na blbočkách to někdy bylo. Dále pak nastavení těch jednotlivých aktivit je také úžasné, kdy vy si můžete nastavit jakékoliv obrazovky, jakékoliv metriky, jakékoliv údaje chcete a přepínáte úplně jednoduše pomocí těmi tlačítky. Párování s nějakým dalším příslušenstvím, jako je otáčkoměr na kole od Garminu nebo s tím hrudním pásem, naprosto bezproblémové. Kombinace hodinek a hrudního pásu, co se týče monitorování tepové frekvence, perfektní. Hodinky vám navíc ukáží také další pokročilé metriky, jako je regenerace organismu, nebo jak dlouho bude trvat regenerace po tréninku, připravenost organismu na sportovní výkon, monitorování spánku prostřednictvím nativní aplikace, to znamená měří tam REM spánek, hluboký spánek, v kolik chodíte spát, vstáváte, dávám to i nějaké informace o tom, proč třeba spánek byl špatný, naopak proč byl dobrý, jakým způsobem došlo k regeneraci a tak dále a tak dále. Samozřejmě tyto informace nemůžeme brát úplně přesné, nemůžeme brát za stěžení, ale jsou to spíš takové informace toho přibližného informativního charakteru, které vám dají nějaký takový údaj, podle kterého se můžete řídit. Tak další výhoda těch hodinek je
bezesporu výdrž baterie, kdy já jsem schopen s těmi hodinkami opravdu třeba týden fungovat, mám tu aktivitu na kole jednu, běh, silové tréninky a tak dále, monitorování spánku nesundávám, já to už jsem si zmiňoval a vydrží mi opravdu týden. Udává se, že vydrží 36 hodin se zapnutou GPS. Další důležitá informace, ještě, kterou jsem zapomněl zmínit a rád bych zmínil, je nastavení GPS pro lepší přesnost. Málo kdo to dělá, respektive mám v mém okolí lidi, kteří nosí Garminy a říkají, že jsou nepřesné, co se týče GPS, ale nemají správné nastavení. Takže já před každou aktivitou kalibruju nadmořskou výšku, vždycky dám nadmořská výška, kalibrovat, použít DEM podle mapy. A poté samozřejmě mám ještě nastavenou GPSku na to nejefektivnější měření, to znamená zkrátka sice výdrž baterie, ale 36 hodin, 36 hodin i s zapnutou GPS. A další důležitá věc je satelit. Výběr satelitu. Na výběr tam máte GLONASS nebo Galileo, co já jsem se tak dostudoval, dočetl. Podle recenzí tak je nejlepší GLONASS, co se týče přesnosti měření a ta odchylka tam může být až 2 metry, takže zvolit ještě nastavení GPS plus GLONASS. A myslím si, že poté je ta přesnost GPS měření srovnatelná s Apple Watch a já jsem asi neviděl žádný větší problém. Možná jediný takový malinký problém byl ten, že když jsem vyběhl poprvé s těmi hodinkami na Lysou horu a měl jsem perfektní čas od hotelu Bezruč, tak se mi ty hodinky spustily až, respektive GPS se našla až po nějakých asi 20 vteřinách a já už jsem překročil začátek segmentu na Stravě a bylo zle, aktivitu mi to nezaznamenalo a bohužel jsem teda neměl umístění, ale nedal se nic dělat, už jsem se na to dával pozor a vyběhl jsem až, když se mi potvrdila GPS a zapla GPS. U Apple Watch nebyl vůbec žádný takový problém. Ta GPSka byla de facto chycena hned, když jste zapli tu aktivitu. Takže to jsou takové výrazné pro ten Garmin. Proti je třeba tady ty menší problémy s GPS a nebo také měření toho tepu ze zápěstí. Další takové proti, které já ale nevnímám, protože jsem to příliš nevyužíval, je, že nemůžete s těmi hodinkami volat. Vidíte notifikace, ale nemůžete volat, nemůžete telefonovat. Je tam samozřejmě i hudební přehrávač a tak dále, takže jediné takové negativum je, nemůžete odpovídat na zprávy a nemůžete s nimi telefonovat. No a myslím si, že tím jsem řekl úplně vše. Kdybyste potom ještě měli nějaké dotazy, můžete se zeptat, napsat otázku pod video, já vám na ní rád odpovím. A jak už jsem říkal, myslím si, že to je vše. Já doufám, že vám to třeba pomohlo při vašem rozhodování a budu se těšit zase na nějaké další video. Zatím se mějte krásně a užívejte v současné době, kdy to točím, 15. dubna, ne moc pěkné počasí. Snad se to zlepší brzo. Ahoj!